Pane trenére, soustředění ve Františkových Lázních je v plném proudu, tak jak jste s jeho průběhem spokojený? Pracují hráči podle vašich představ? Ano, zatím jsme spokojeni, protože přestože ten program tady je hodně nabitý a hráči střebávají velký tréninkový objem do sebe, tak zatím všechno běží bez problémů. K úplné spokojenosti nám chybí pouze to, že tady s námi nejsou Jirka Jarošík, Manuel Pamič a Tomáš Holý. Tým vlastně během tohohle soustředění prochází řadou různých cvičení, tak jak se na tréninkovém plánu podílíte jako realizační tým, kdo jej sestavuje, kdo jej schvaluje, jak vlastně tenhle proces probíhá? Tohle je týmová práce. My se na tréninkovém procesu podílíme celý realizační trenérský tým, to znamená, každý tam dává podnět. Samozřejmě rámcové podněty jdou ode mě a potom to samotné doladění jednotlivých cvičení, na tom se podílíme společně. V téhle fázi přípravy, v té takzvané hrubé kondiční části, vlastně se hodně podílí kondiční trenéři, ať Tomáš Malý nebo Pavel Rada. A všichni společně se snažíme pro hráče připravit ten program tak, aby byl dostatečně zábavný, ale hlavně efektivní. Jaký je současný zdravotní stav kádru? Už jste zmínil hráče, kteří do Františkových Lázní vůbec neodcestovali, ale co ten kádr, který tady to soustředění podstupuje? Jsou tady nějaké šrámy, nějaká zranění? Tady máme 27 hráčů, 25 hráčů plus dva brankaře. Zatím to zvládají všichni dobře. Určité tréninkové úlevy jsme zohlednili u Pavla Kadeřábka a u Tomáše Přikryla, ale i oni podstupují ten tréninkový drill, ale trochu jinou formou, tak abychom zohlednili ten jejich drobnější zdravotní problém. Jak se vám zatím jeví noví hráči v kádru? Mám na mysli Davida Lafatu, Lukáše Váchu, potažmo Romana Bednáře a Valdemara Borovsky. Musím říct, že všichni tito hráči, ale obecně všichni hráči pracují velmi zodpovědně a ať je to Roman Bednář nebo Valdemar Borovsky, kteří jsou tady jakoby v pozici, že bojí o to, aby získali smlouvu a místo v kádru, tak pracují velmi, velmi tvrdě a zodpovědně. Totéž platí o nových hráčích, ať je to Lukáš Vácha nebo David Lafata. Postupně se zapracovávají do týmu, do kádru a jsme rádi, že je tady můžeme mít pohromadě a můžeme se společně připravovat. Jak jste spokojený se zázemím, které tady ve Františkových Lázních máme? Já Františkovy Lázně znám a už několikrát jsem tady trávil soustředění s různými týmy a jsem moc rád, že Sparta na tenhle požadavek herního kempu právě tady ve Františkových Lázních kývla. My tady máme vlastně všechno nutné a potřebné, co k naší přípravě potřebujeme. To znamená dobrá sportoviště, dostatečně pestrá, velmi dobré zázemí, jak v hotelu, tak na jiných místech tady po Františkových Lázních, včetně velmi kvalitní regenerace. A jsou tady velmi vstřícní lidé a to je velmi důležité.